Ej, vinaři, chraňte révu, ona dá vína zas. Zpívá se v jedné lidové písni. A právě vinaři se v sobotu při západu slunce sešli při slavnosti zarážání hory ve vinných sklepech v Nechorách. I ti nejstarší z Prušánek si pamatují, že jejich otcové zažili tuto slavnost už jako malé děti. Nit se nikdy nepřetrhla a tak i dnes místní vinaři uctívají tuto tradici. Je to starý, jeden z nejstarších možná zvyků v Prušánkách, že dochází k období, kdy hrozně zaměkají a dochází k zákazu vstupu do vinic a stanoví se tak možná takové mimořádné nebo až stané právo pro vinohrady, zjednodušeně řečeno. Takže zaražením hory jsou vinohrady momentálně chráněné, nesmí se tam vstupovat, nikdo tam nesmí chodit, hrozně samozřejmě trhat a podobně. Dřív hrozně byly podměny drahým artiklem, což v podstatě dneska taky víno, to dokazuje cena vína a podobně, takže vlastně, aby se nekradlo. Tím je dané, kdo se přibližuje, tak je to potenciální zloděj, nebo prostě nějaký ohrožitel vinice. A jestliže by celý život ten do vinohradu vstoupil a z něho něco vzal a bude tam přistižen, hrdu otratí, leč by slavný soud ináč ustanovit ráčil. Já v podstatě čtu jenom to horenské právo, takže v podstatě zastupuju toho hotaře. Že by to ti, kteří ochraňovali a hlídali tu vinici proti zlodějům, škůdcům, jak ze strany lidí, tak ze strany ptactva, zvířectva a podobně. V knize o zvicích z Podluží se píše, že hora je slabší tyč o průměru asi 10 cm a výšce přibližně 8 až 10 metrů zbavená kůry. Na jejím vršku je devatero kvítí a je upravena zvláštním způsobem. Tady ta hora, jo, symbolizující vlastně kříž, takže staroslovanský vlastně symbol. Dva hrozný, jeden modrý, jeden červený, dvě lahve vína a ještě teda zajímavostí tohoto je, že modrý hrozen je vytočený vždycky na západní stranu. Dole je 12 kouků symbolizujících vlastně teda samotné ty měsíce jednotlivé, propletené vlastně tím věncem z té révy. Pomyslné zatlučení hory, to může přijít jakýkoliv místní nechorský vinař si... Měli by to být v podstatě ti vinaři. Já to osobně beru, je to pro mě takové to pomyslné poklepání, že zakončíme tu viniční práci a chystáme se do sklepu prostě na tu úrodu a takové, takže pomyslné ukončení toho vinařského roku a začne ten vinný rok. Kromě jámy pro zasazení hory musí také vinaři přichystat hranici dříví na oheň. Tady v Prušánkách ho zapalují ve chvíli, kdy hora stojí. Oheň by měl vydržet až do konce obřadu, jehož součástí je také důstojné rozloučení s vinaři, kteří zemřeli v době od předešlého zarážání. Poté dva střelci vystřelí do všech čtyř stran pro symbolickou ochranu vinohradů. Slavnost zarážání hory přiláká do Nechor vždy kromě místních také vzdálenější návštěvníky. A i když letošní počasí vinařům moc nepřálo, přes Polních se sešlo poměrně dost. Odkud jste sem přijeli? Z Liberce? Jak jste se odstli z Liberce v Prušánkách? No, přijeli jsme na prodloužený víkend. Jezdíte pravidelně, máte tady někoho známého, nebo jste dostali tip, nebo jak vás to napadlo zrovna do Prušánek? Spíš tip, poprvé jsme tady. Jak se vám tady líbí? Já myslím, že jsme všichni nadšený, ne? Super. Přijeli jsme v Ranice, to je taková malá obec, 20 km od Litomyšle. Máme tam úžasnou hospůdku a přijelo nás asi 10 a jezdíme sem každý rok. Je to nádherná akce a slavnost a jsme tady rádi. Odkud jste sem přijeli? Z Prahy, no, jestli to nevadí. Nevadí, máte... My z Červenýho Hrádku u Kolína. Jezdíte pravidelně na akce takovéhoto druhu? No, my jsme tady pořád, tak proč jsme tady nebyli na této akci? Jak se vám líbí v Prušánkách, potažmo v Nechorách? Tak kdyby se mě sem nelíbilo, tak sem nejezdím, že jo? Tak to, líbí se nám tady, máme tady kamarády, máme tady dobré přátelé, máme tady vinaře, máme tady krásné ženy, víno, zpěv a co sem patří, no? Letošním programem provázela cymbálová muzika Guráš z Velkých Bílovic. U ní si vinaři i přes Polní společně zaspívali, nebo se rozprchli po nechorských sklepech, odkud se mnozí vrací zpět do vesnice, často až na druhý den.